koho tady máme. Nazdar, zdravím všechny. Nalep to tam, na kolik to máme. 61 korun. Takže ahoj, my vás dneska zdravíme u malého z nedělního vlogu. My zrovna vyrážíme za naší kamarádkou, nebo kamarádkou, je to kamarádka, kterou známe spíš takhle jako... Já ji ještě neznám. Já jsem ji osobně potkala párkrát, ale začali jsme se bavit až v poslední době. A je to Kamča Lindová, která má svůj YouTube kanál a jdeme na její akci Vegan Picnic. Jo, sice nejsme vegani, ale... nejsme vegani, tady jsme aspoň ovocíčko nějaké na králi nakoupili a vyrážíme na Sadrak, což je takové přírodní jezero tady u Opavy. A jdeme spojit na její Vegan Picnic na sraz s dalšími YouTubery a... Jo, těšíme se. Myslím, že to bude fajn odpoledne. Takže určitě uvidíte nějaké záběry z veganského pikniku a my už teď jdeme docela pozdě, takže bychom měli vyrazit. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak Kamčo, zdravíme. Zdravíme, čauko. Nemusím být v závěru. Ale jo, pojď tam. Jak se těšíš, Katy? Jo, těším se strašně moc. A tam už se všichni pod slunečníkama. Tak se natočíme navzájem. Čauko. Dej si kopy, dej si. O, já jsem taky Češka. To udělala mamka makové buchty. Aha. Tady to dělala Market, to je Twix, tyčinka. Měm, to zpět si říká ty, ne, že jste někde koukala. To je úplně dobrý. Zrovna tady s tom máme Oreo. A vypadá domácky nějak. A není nechutná, nechutná stejně jak normální, ne. Že? Je takové mít sladké, ale je to strašně dobré, ale v tom to má... Má to tam vyražené? To má. Já nevím. No, vypadá to má. Dá se to? Je tam česnek, je to hodně pikantní. Tak to nechci. Já to se omlouvám, ale z osobních důvodů dneska ne. Ne, je to dobré. Možná není česnek, je to chili. Chili je to pálivé. Je to pálivé, no. Je to dobré. Jde mi kousnu. To je zeleninové s chili nějaké. Chili. A je to dobré, to je zajímavé. Tak na zdraví. Anetka nám pije chlorelu. Ječmen. Není to ušále kávy teda asi. Není to kávy z chuti. Z chuti je takové. Řasy v tom cíky, vlastně řasy. Je zdravá. Pěkné to je, pěkně jsme spokojení, je tady moc lidí. Překvapilo nás, kolik lidí vlastně přišlo celkově. Je tady strašně krásné prostředí za náma. Jo, je to fajn, nádherné. Lidi jsme potkali. Jo, strašně fajn lidi. Konečně jsem Kamču poznala osobně, potkala jsem jí, popovídali jsme si chviličku. A je tady vlastně moje mamka a všichni jsou tady strašně fajn, příjemný. Rita je tady. Vegan pik. A ochutnali jsme samé dobrotky, dokonce jsme chtěli ochutnat jeden rokoleč. Zakecali jsme se ostalo. Takže ale ještě se tady obejde. Dnes vlastně holky tady udělali strašně dobrou twixku. Jo, ježiš, ale To asi co mi tady chutná nejvíc. Ale baštíme tady zrovna ovocíčko. A červenou řepu. A červenou čepu řepučky si. Takže se nám tady moc líbí. Takže ahoj, já vás opět zdravím. Takhle nesměj se mi. Takže ahoj, já vás opět všechny zdravím a tentokrát zase z auta vypíčíme tady s Katinkou Krehnič. Sledujte se stupňa. A píčíme do Ostravy, píčíme spolu do Sekáče, protože já jsem tam byla sice minulý týden, ale Katy tam dlouho nebyly. Takže se píčíme, podívat si něco ulovíme a děláme si výlet takový do
vás určitě vezmeme sebou a potom vám určitě ukážeme něco, co jsme si koupili, pokud si to koupíme, že? Ty, určitě něco koupíme, určitě. To je 45 korun, myslím, že něco seženeme. Má hokejka na zemi. Fakt? Jo. Takže jo, razíme do Ostravy zatím. Vůbec neukazuj, kolik je to, jo? Chválně to ukážu. Já už jsem teda zpátky z našeho výletu ze Sekáče. Docela se nám ty nákupy povedly, měli jsme obě docela narvané tašky. A myslím si, že vám nákupy ukážu ve svém nakupovacím videu z měsíce červenec. Takže se na tašky chvilku musíte počkat. A já jsem si teď tady domů dorazila a našla jsem tady takhle misku plnou malinoostružin. Takže si teď tady udělala jsem si smoothie, no takže já si ho teď pofičím vypít, udělám si něco k jídlu a ještě musím na poštu.